Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, střelci. A vítám vás u vašeho výkladu. Podíváme se na to, co vám kartičky chtějí povědět. Vytáhnu si tady Anděla hvězdného Avalonu. Jednu kartičku jak nahoře, tak dole. A jedno hvězdné poselství. No, přijde mi, že nehledě na to, jak se vám vztahy jeví rozhárané nebo ne, dokážete si je vždycky porovnat, že ten tady prostě je. No a teď už se mrkneme na vaši první kartu, která charakterizuje vás. Je to o vaší schopnosti koexistovat. Máme tady Vyselce, který je o změně úhlu pohledu na věci, což mi přináší určité osvícení jako takové. To osvícení právě může být v tom, že ano, mohu si nějaké své věci porovnat, nemusím k tomu vlastně využít nic jiného než změny úhlu pohledu. A to je právě ta schopnost té koexistence. A navíc vaše vesmíry jsou prostupné. Vy dokážete z jednoho místa zahlédnout víc vrstev. Takže řekl bych, naučte se užívat si víc té hloubky toho prostoru svého života, ve kterém jste. Ten druhý je tady ve fázi velkého odpočinku, detoxikace. Je to určitý posvátný moment pro toho člověka, on čeká na nějakou příležitost, ale než se té příležitosti dočká, tak potřebuje obnovit svoje vnitřní zdroje. Takže teď oproti vám má rozhodně méně energie, rozhodně na tu koexistenci nemá tolik vyladění. Teď potřebuje spíš víc péče a víc takového povzbuzení a klidu, a ta péče mi tam přijde jako hodně důležitá. Čím vy ho voláte, tak je schopnost vydělat peníze, schopnost postarat se, schopnost zajistit věci. Jako produkční mi to přijde. A on vás volá svou nemocí, ku podivu.
když nemůže, když je vyčerpaný, když je bez síly, když je vytržený z kontextu, když se něco v jeho životě děje, tak vy v tu chvíli můžete jako být velmi nápomocní a on to nějak jako i tuší a ví, takže on se nebrání těm změnám. Chodí mi, že vlastně vás volá tehdy, když skutečně potřebuje. A vy potom víte, že si toho jako váží. To, co vy přinášíte, je schopnost zvládnout víc než jiný smrtelník. Jakože když ještě přiberete nějakou starost navíc, že to ještě zvládnete, i když to bude vyžadovat hodně vaší síly a hodně vaší koncentrace. A ten druhý tady přináší určité závazky, dohody. A je docela dost možné, že přináší i konkrétní návrhy ve smyslu, tak pojďme to stvrdit, ten náš vztah, pojďme se vzít. Nebo přináší výhodné pakty a dohody, které vám mohou vlastně rozmnožit peníze. Ještě mi chodí, že vlastně může přinést dítě do vztahu nebo může přivést někoho jiného, ale ne ve smyslu rozbíjení. Jakože obohatí váš vztah o něco třetího, o nějaký jiný element. A je to skutečně na pozici, co přináší pro ten vztah. Může to být v určité fázi vztahu třeba péče o maminku, nebo péče o vaši maminku, nebo péče o svou maminku. Je to jedno, ale vlastně přijde mi, že to nastavení je pro ten vztah. Nejenom pro něj. Vy ho odháníte jako až přílišnou láskou. Nevím, možná se bojí těch citů, a on vás odhání, tohle je už vůbec zajímavý, jako silnýma slovama, silným rozhodnutím, jasným rozhodováním. A zároveň je to velmi zajímavé, vy se jako odháníte, jako, a pokud jste žena, tak ho odháníte svým ženstvím a pokud on je muž, odhání vás svým mužstvím. Tohle to vlastně představuje průnik jako joní a lingamu. Takže tohle to nemusí jako nutně ještě představovat jako sexuální vztah mi chodí. A pak je ještě zajímavé to, že z jiného úhlu pohledu, protože to je obecný výklad, abyste mi dobře rozuměli, tak z jiného úhlu pohledu tohle nemusí být soudržný vztah, může to být milenecký vztah. A pak tyto dvě karty by představovaly ještě možnost nějakého dalšího vedlejšího vztahu, jo? Že ten člověk by po vás nechtěl honem nějaký vztah nebo nějaký závazek. Jo? Že pak by to bylo, že máte svobodu. Jako oba. Hodně ty dvě karty, jak jsou v pozici, že jeden druhého odháníte, tak mi chodí, že to může být vztah heterosexuální ženy a geje, nebo heterosexuálního muže a lesbičky. Jo, že tady ta jakási odpudivost v té sexualitě je. A pokud je to manželský vztah, pak tady může vzniknout nějaká dohoda, co přináší, o oddělenosti, jakože sexuálně spolu už nežijeme, ale může nám to takhle vyhovovat, já můžu mít vztah vedle. Tadyhle je změna úhlu pohledu, koexistence. Že to tady jako je ta oddělenost té sexuality. Samozřejmě to neznamená, že pro všechny vztahy to znamená právě toto, ale jako je to tady určující energie. Takže zřejmě valná většina. Když se podíváme, na čem vám nesejde, tak vám vlastně nesejde na tom, jaká je pravda. A teď mi chodí. Co když jste manželé a víte, že manžel má milence? Jo? Co když jste jako manželé, ale vás muži nepřitahují?
Jo? To je to, že potom mi nesejde na tom, jaká je pravda. Důležité je, že se máme rádi. Proto říkám, že tady nefunguje jakoby ta sexuální hybná síla. To není teď důležité. Důležité je, že tu funguje ta láska. Jako to porozumění. To, pro co mám pochopení. Tomu druhému tady nesejde na dětech. Takže to tady taky může být, jakože vás odděluje to, že tu nejsou děti a také tomu jednomu na tom nemusí vůbec záležet. A pak tady nemusí záležet na tom, jestli ten druhý z toho něco má. To znamená, nemusí mu záležet na tom, jestli je pro něj vztah s vámi praktický nebo jestli mu přináší nějaký zisky, pokud tam je ta touha jako s vámi být. A váš vztah dohromady, a zase tady máme dítě, tak si říkám, ještě je tu varianta vlastně oddělenosti partnerů, tedy rozvedených, kteří spolu mají děti, každý se stará třeba o jedno, může tady docházet k výměně dětí, anebo partnerovi může být jedno, jestli vy se chcete teď starat o děti, tak se starejte, jestli mě chceš dát na víkend, dej mi na víkend. Takže i tahle ta fáze tady jako takhle hraje roli. Takže musím říct střelci, že jako jediní vlastně z všech těchto láskovin, vy tu máte ten plný potenciál těch vztahů, jakože tady jsou všechny tyhle ty případové studie, jako co všechno tenhle ten výklad může znamenat. Že teď je jenom důležitý respektovat to, jak to máte nastavený, že teď nejde o to se snažit o nějaký ideál, jde o to najít si vlastní způsob, jak v tom být v souladu se svým srdcem, v souladu se svým cítěním, jak to uchopit, nehledě na to, jaká je společenská norma nebo není, protože vám o tu pravdu nejde. Vám jde o to, jak vy to cítíte. Bafahiel, skromnost a úsilí. Přestaň žít v extrémech. Postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy. Napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Takže komu se to zdá komplikované a složité, věřte, že ten nový začátek přijde, to napětí skutečně může být jenom dořešování nějakých věcí, takže dejte věcem volný průběh, nesnažte se ty věci svazovat, zaměřujte se na tu koexistenci. Jezero. Strmé břehy je princip nahoře, co znamená to, jak je ta situace nastavená. To je nastaveno z hůry. Zárodek, to je to, že přichází nový začátek, něco nového se rodí, ale nejdříve musí se stoupit duch do hmoty. Mimochodem, vzhledem k tomu, že tady máme ty děti a tomu partnerovi na dětech nezáleží, na vaší straně může být touha po otěhotnění. Možná, že budete hledat k sobě někoho, kdo vám dítě přinese. Konec konců i pod těmito kartami mi chodilo, jestli do vašeho vztahu nemůže přijít někdo, kdo vám dítě třeba odchová, nebo kdo vám naopak dá základ na to dítě. Chodí mi, protože to tady jako pod smlouvou, třeba i smlouva se spermobankou nebo něco takového, protože to dítě v zárodku, tady je taky poměrně dost docela cítit. A tím, že tady máme sestup ducha do hmoty, tak mi chodí, že to má celkem pozitivní jako vyústění, že se to může vyřešit. A ještě mi tady chodí, jako, že to odpoutání do sexuální, jakože tady může být dohoda mezi někým a někým. Jakože se setkáváme proto, abychom dali život něčemu, jo? Ale nemusíme nutně spolu jako být. K čemu je zjevení, když člověk nežije, co už ví? A to je to, co je právě v té kartě, že vlastně u vás stačí změnit úhel pohledu a vlastně přijde to osvícení. Takže jenom začněte žít to, co už víte. Všechno víte, takže směle do toho. Mějte se krásně. Ahoj všichni, rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují a s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný, takže milí patroni, děkuju vám pěkně.